Tak vážené dámy, vážení pánové, poprosím ještě pana kolegu Baxu, paní kolegyni Kocumovou a pana kolegu Marka, aby se zaprezentovali do systému a začneme. Tak, krásné odpoledne, dámy a pánové, začneme. Vážené dámy, vážení pánové, v souladu s ustanovením paragrafu 91 zákona o obcích zahajuji ustavující zasedání zastupitelstva města Liberce a začneme tou slavnostní částí. Vítám všechny zvolené členy zastupitelstva a přítomné hosty. Zasedání bylo svoláno mnou jako dosavadním primátorem města řádně a včas v souladu s ustanovením právě paragrafu 91 a paragrafu 93 zákona o obcích. V souladu s těmito paragrafy budu já jako dosavadní primátor předsedat zasedání do doby, než bude zvolen primátor nový. Dne 9. října 2018 jsem převzal písemnou rezignaci pana doktora Martina Kolafy, zvoleného za volební stranu ODS, na mandát člena zastupitelstva města Liberce. Dle zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí vznikl následující den, tedy 10. října 2018, mandát náhradníkovi z téže volební strany, kterým je podle zápisu o výsledku voleb Lumír Vadovský. Rada města tuto skutečnost projednala na své schůzi dne 16. října, vzala na vědomí rezignaci pana doktora Martina Kolafy na mandát člena zastupitelstva a zprávu odboru správního a živnostenského o tom, že Lumír Vadovský splňuje ke dni 15. října podmínky volitelnosti dle zákona. Na 18. schůzi také rada města předala Lumíru Vadovskému osvědčení o nastoupení do funkce člena zastupitelstva města. Vážení zastupitelé, dle ustanovení zákona paragrafu 69 zákona o obcích nyní přistoupíme ke slavnostnímu složení slibu členů zastupitelstva města. Pro akt složení slibu bude následující postup. Po přednesení slibu na vyzvání přistoupíte v abecedním pořadí k řečnickému pultu a slib složíte pronesením slova slibuji a podpisem na archu umístěném na řečnickém pultíku. Nyní vás poprosím všechny přítomné, aby povstali. Nyní přednesu slib. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Posaďte se. A nyní již přistoupíme ke složení slibu. S dovolením vás budu vyvolávat abecedně a jak již zaznělo, prosím zde k řečnickému pultíku uvést slovo slibuji a podepsat se do archu. Tak poprosím paní Renátu Balašovou. Slibuji. Poprosím pana kolegu Jaromíra Baxu. Slibuji. Poprosím pana Jana Berkyho. Slibuji. Poprosím paní Petru Břeňovou. Slibuji. Poprosím paní Pavlu Hajdlovou. A připraví se pan Tomáš Hampl. Slibuji. Pan Tomáš Hampl a připraví se paní kolegyně Karolína Hrbková. Slibuji. Paní Karolína Hrbková, připraví se pan kolega Hron. Slibuji. Pan kolega Michal Hron a připraví se pan Zdeněk Chmelík. Slibuji. Pan Zdeněk Chmelík a připraví se pan Zbyněk Karban. Slibuji. Pan Zbyněk Karban, připraví se paní kolegyně Kocumová. Slibuji. Paní kolegyně Zuzana Kocumová, připraví se pan kolega Robert Korzel. Slibuji. Pan Robert Korzel, připraví se Jan Korytář. Slibuji. Pan kolega Jan Korytář, připraví se Vítězslav Kvapil. Slibuji. Pan Vítězslav Kvapil, připraví se pan kolega Ivan Langer. Slibuji. Pan Ivan Langer, připraví se paní Jarmila Levko. Slibuji. Paní kolegyně Jarmila Levko a připraví se paní kolegyně Radka Loučková-Kotasová. Slibuji. Paní Radka Loučková-Kotasová a připraví se pan kolega Jan Marek. Slibuji. Pan Jan Marek, připraví se pan David Nejedlo. Slibuji. Tak pan kolega David Nejedlo a připraví se pan Jiří Němeček. Slibuji. Pan Jiří Němeček a připraví se paní Marie Pavlová. Slibuji. Paní Marie Pavlová a připraví se pan kolega Ondřej Petrovský. Slibuji. Pan kolega Ondřej Petrovský a připraví se pan Lukáš Pohanka. Slibuji. Tak pan kolega Lukáš Pohanka, připraví se pan Robert Práde. Slibuji. Tak pan Robert Práde a připraví se paní Šárka Prachařová. Slibuji. Paní kolegyně Šárka Prachařová a připraví se pan Jiří Bartoloměj Šturc. Slibuji. Připraví se pan kolega Josef Schedlbauer. Slibuji. Pan kolega Schedlbauer a připraví se pan kolega Jiří Scholz. Slibuji. Pan kolega Jiří Scholz a připraví se pan Schreier. Slibuji. Kolega Schreier a připraví se pan Lumír Vadovský. Slibuji. Pan Lumír Vadovský a připraví se pan Marek Vávra. Slibuji. Poprosím pana Marka Vávru a připraví se paní kolegyně Květa Vinklátová. Slibuji. Paní kolegyně Květa Vinklátová a připraví se pan kolega Jaroslav Zámečník. Slibuji. Pan kolega Jaroslav Zámečník a připraví se pan Jiří Zavoral. Slibuji. Pan Jiří Zavoral a připraví se pan Petr Zdráhala. Slibuji. Pan kolega Zdráhala a připraví se paní Hana Zemanová. Slibuji. Paní Hana Zemanová a pan kolega Petr Židek se připraví. Slibuji. A poslední pan kolega Petr Židek. Slibuji. Tak, dva zvolení zastupitele, pan kolega Zdeněk Štembera a paní kolegyně Martina Teplá jsou pro dnešní ustavující zastupitelstvo města řádně omluveni a slib složí při příštím zasedání zastupitelstva města. Tak, děkuji. Tímto skončila první část, kdy jste skládali slib zastupitele města a nyní přistoupíme k druhé části a to je pracovní. Dovolím si všechny přítomné upozornit na to, že dnešní zasedání zastupitelstva města Liberec je živě přenášeno statickou kamerou do veřejného internetu prostřednictvím serveru YouTube. Veřejnost tedy může sledovat přenos dnešního zasedání na internetu, kde je volně přístupný. Živý
přenos lze sledovat také na webových stránkách města. A současně je z dnešního zasedání pořizován obrazový a zvukový záznam, který bude rovněž veřejnosti k dispozici na stránkách města. Na zasedání zastupitelstva může k projednávaným bodům vystoupit občan, který má trvalé bydliště v Liberci nebo na území města vlastní nemovitost. Pokud má někdo z přítomných zájem vystoupit na zasedání, je třeba zaprezentovat se u stolku u dveří a prokázat se dokladem totožnosti, po případě výpisem z katastru nemovitostí. A hovoří se zde u řečnického pultu po mé pravé ruce a upozorňuji, že maximální délka příspěvku činí 3 minuty. Po uplynutí tohoto časového limitu zazní zvukový signál a pokud vystupující nebude respektovat tento zvukový signál a svůj příspěvek neukončí, může mu být vypnut mikrofon. Na stole v deskách mezi informačními materiály naleznete návod pro obsluhu hlasovacího zařízení, protože mnoho z vás je tu zcela nových. S dovolením si jej ve stručnosti pokusím zopakovat. Začátek a konec hlasování je oznámen zvukovým signálem. Pro vyjádření své volby zhruba na 2 vteřiny podržte příslušné tlačítko pro, proti nebo zdržel se. Pokud budete své rozhodnutí měnit, podržíte nově zvolené tlačítko, nestisknete-li žádné tlačítko, je tím vyjádřena nepřítomnost při hlasování. Pokud se chcete přihlásit do diskuze nebo máte technickou připomínku, zvolte mezi modrými tlačítky. V případě technických problémů se prosím přihlašte, jsou zde připraveni pracovníci z technického zázemí. Hovoříme na mikrofon, mikrofon je aktivní, pokud na něm svítí červená kontrolka. A váš příspěvek by rovněž neměl přesáhnout do délku 3 minut. Tak, konstatuji, že nás na základě prezence přítomno 37 zastupitelů, což je nadpoloviční většina všech členů, a tím je zasedání schopné jednat a usnášet se. Jak jsem již sdělil, z dnešního zasedání se omlouvá pan kolega Zdeněk Šembera a paní kolegyně Martina Teplá. Jako zapisovatelku dnešního zasedání navrhuji paní Ivu Pourovou, vedoucí organizačního oddělení, a jako ověřovatele navrhuji paní kolegyni Pavlovou a pana kolegu Šolce. Tak nyní přistoupíme k prvnímu hlasování pomocí hlasovacího zařízení. Nechávám o tomto návrhu hlasovat. Prosím, hlasujte pomocí hlasovacího zařízení. Probylo 630 zastupitelů, proti nebyl nikdo a jeden zastupitel se zdržel. Tak dostáváme se k úpravám v materiálech. Dodatečně byly upraveny dle připomínek pana zastupitele Hrona materiály k bodům číslo 4, 5, 6, 9 a 10, kde došlo ke zpřesnění citace zákona. Co se týče úprav v programu, na stažení z programu dnešního zasedání je navržen bod číslo 7. Máte ještě někdo něco, nějaké doplnění programu? Vidím přihlášeného pana kolegu Langra. Pane primátore, než se dostaneme k vlastní pracovní náplni zastupitelstva, chtěl bych vás požádat, zda byste nevyhlásil minutu ticha za pana Jiřího Vacka, náměstka primátora a prvního ředitele městské policie Liberec, který zemřel letos v říjnu, a také za pana Luboše Příhodu, novináře, demokrata a bojovníka za proti komunistické totalitě. Děkuji. Děkuji. Požádám tedy všechny přítomné, aby postali, a vyhlašuji tímto minutu ticha. Děkuji. Tak vracíme se opět k návrhu dnešního programu. Pokud nikdo nemáte ještě nějaké doplnění k dnešnímu programu, tak o něm nechám hlasovat, tak jak jsem to tady zmínil. Opět budeme hlasovat na hlasovací zařízení a táži se, probylo 37 zastupitelů, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Tak dámy a pánové, v deskách na stole máte předložený dosud platný jednací řád zastupitelstva města Liberec a volební řád pro volbu orgánů města. Toto bylo schváleno usnesením číslo 196/06 na ustavujícím zasedání zastupitelstva města dne 2. listopadu. Oba řády jste také dostali předem k dispozici. Má někdo návrh na změnu způsobu hlasování nebo na nějakou úpravu jednacího či volebního řádu? Nikoho nevidím, že by se přihlásil. A pokud nejsou tedy připomínky, prohlašuji, že se bude postupovat podle platného jednacího a volebního řádu a přejdeme tím k dalšímu bodu. Dalším bodem programu dnešního zasedání zastupitelstva je zřízení volební a návrhové komise a schválení jejich členů a předsedy. Úkolem této komise je zajistit volby dle volebního řádu a zrekapitulovat usnesení zastupitelstva vzešlé z voleb na tomto zasedání. Každý zastupitelský klub navrhl do komise jednoho zástupce a je navržen i předseda volební a návrhové komise. Já pro jistotu přečtu návrh usnesení. Pan kolega Baxa se hlásí. Jestli by bylo možné za náš klub ještě přenominovat místo mě paní bakalářku Zuzanu Kocumovou. Dobře. Děkuju. Nevidím v tom problém. Takže já ještě jednou, pan kolega Baxa, nebo to byl omyl? Omyl. Dobře. Tak já tedy pro jistotu přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města po projednání zřizuje volební a návrhovou komisi ve složení, a tady použiju ten protinávrh, paní kolegyně Zuzana Kocumová, pan kolega Jan Berky, pan kolega Ondřej Petrovský, pan kolega Jaroslav Schreier a pan kolega Lumír Vadovský. A volí do funkce předsedy volební a návrhové komise pana kolegu Jana Berkyho. Tak materiál je přístupný v podkladech projednání na webu města a máte ho i tady na plátně. Máte k tomuto bodu ještě někdo nějaké připomínky? Hlásí se k tomuto bodu třeba někdo z řad občanů? Nevidím. Tak nechám tedy o tomto návrhu
usnesení hlasovat. Pro 37 nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Vážené zastupitelky a zastupitelé, přecházíme k bodu číslo 4 a tím je stanovení počtu členů Rady města Liberec. Opět vidíte návrh usnesení na plátně, ale já ho ještě jednou přečtu pro jistotu. Zastupitelstvo města po projednání stanovuje v souladu s paragrafem 84 odstavce 2 písmena M a paragrafu 99 odstavce 3 zákona 128 o obcích ve znění pozdějších předpisů počet členů Rady města na 11. Tak, máte k tomuto bodu někdo nějaké připomínky? Nikdo z občanů nechce vystoupit k tomuto bodu? Tak, nechávám tedy o bodu číslo 4 a předneseném návrhu usnesení hlasovat. Pro 32 nikdo nebyl proti a 5 zastupitelů se zdrželo. Dostáváme se, dámy a pánové, k bodu číslo 5 a to je stanovení počtu dlouhodobě uvolněných členů zastupitelstva města Liberec. Opět pro jistotu přečtu usnesení. Zastupitelstvo města po projednání určuje v souladu s paragrafem 84 odstavce 2 písmena K zákona 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů, že výkon své funkce budou uvolněnými členy zastupitelstva. Primátor, náměstek primátora pro ekonomiku, náměstek primátora pro strategický rozvoj, dotace a majetkovou správu, náměstek primátora pro technickou správu města a informační technologie, náměstek primátora pro kulturu, školství, sociální věci a cestovní ruch. Opět ten materiál máte jednak promítán na plátně, ale měli jste ho i v materiálech, materiál pro jednání v podkladech. Máme někoho přihlášeného k tomuto bodu z řad občanů? Máte někdo vy nějaké připomínky k návrhu usnesení tohoto bodu? Pokud tomu tak není, nechávám o bodu číslo 5 hlasovat. Pro 33 nikdo nebyl proti a 4 zastupitelé se zdrželi. Tak tímto se dostáváme k bodu číslo 6 a to je volba primátora města Liberec. Vážené dámy a pánové, přistoupíme k dalšímu bodu a tím je volba primátora města. Zeptám se, zda chce vystoupit někdo z řad občanů. Nevidím to, tak pan kolega Berky se hlásí. Dobré odpoledne, pane primátore, kolegyně, kolegové. Navrhuji na funkci primátora města inženýra Jaroslava Zámečníka. Děkuji, ten prostor jsem vám chtěl dát za chvíli, ale dobře. Jaroslav Zámečník. Pokud už se ozval pan kolega Berky, táží se, jestli je tady ještě nějaký jiný návrh. Pan kolega Korytář. Nebojte se, nikoho nebudu navrhovat, máme jenom dva dotazy. První je, jestli se kandidát na primátora představí, s čím do té funkce kandiduje. To je první dotaz a druhý dotaz je, jestli bude možné pokládat některé dotazy kandidátovi na tuto funkci týkající se programového prohlášení. Děkuji. Samozřejmě k představení kandidátů, nebo v tomto případě jednoho kandidáta dojde, dejte mi chvilku času. A pak se můžete zřejmě i zeptat na dvě otázky. Tak, znovu připomínám, platí schválený volební řád, který stanoví volbu tajnou. Volby budou probíhat po mé pravici. Od členů volební komise obdržíte hlasovací lístek, za plentou jej upravíte, vyberete pouze jediného kandidáta a chcete-li se volby zdržet, lístek nevhodíte do urny. Máte někdo nějaký dotaz či připomínku? Prosím tedy předsedu volební komise, aby se ujal své funkce a aby se celá volební komise připravila ke stolku s prezencí. Tak, podle volebního řádu členové zastupitelstva mohou navrhovat ze svých řad kandidáty. Zazněl tady pouze jeden návrh a to pan Jaroslav Zámečník. Tak, pan kolega Zámečník se hlásí tím, že by se chtěl představit. Tak, poprosím Jardu, teda pana kolegu Zámečníka, jestli by se dostavil k řečnickému pultíku. Vážený pane primátore, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážený pane senátore Michaeli Cenové, vážení přítomní spoluobčané v sále, anebo vy, kteří doma sledujete přímý přenos tohoto dnešního ustavujícího zasedání. Já předně děkuji tedy mému klubu Starostové pro Liberecký kraj za to, že mě navrhují na tuto funkci a děkuji i dalším koaličním partnerům, že jsme se na tomto shodli. Já bych rád přednesl krátce vizi, jakou mám ve své funkci, proč bych to měl zrovna být já, kdo by měl tuto funkci pro město Liberec vykonávat a potom přednesu 5 slibů, které jsem si napsal a kterými bych chtěl vstupovat do této funkce. Nyní vize. Naše krásné a milované město je páté největší v České republice, to všichni víme, ale jeho současný stav významnosti tohoto města ani historii neodpovídá, ani neodpovídá tomu, co by mělo moderní krajské město splňovat. V této souvislosti se nabízí parafráze Václava Havla při jeho vystoupení v roce 1990, kdy říkal, že naše země neskvétá. To bychom mohli v podstatě říkat i o našem městě. Jak jinak číst výsledky letošní ankety, která se zabývala indexem kvality života v 206 obcích s rozšířenou působností a Liberec se v ní bohužel umístil na poněkud ostudném 68. místě. Liberec má navíc. Město má všechny předpoklady a musí mít i ambice dostat se co nejrychleji do první desítky v takovýchto anketách, kam nepochybně svým významem patří. Musí ho však vést lidé, kteří dokáží využít jeho možnosti nebo lidský potenciál a k tomuto cíli to nasměrovat. A takové lidi mezi sebou máme a já věřím, že jsou i v tomto sále. Víme, co lidi v Liberci chtějí. Ne proto, že jsme nejchytřejší, ale protože se jich ptáme. Lidé chtějí lepší silnice, chodníky, více parkovacích míst, chtějí levnější MHD nebo větší bezpečnost ve městě. Mimo jiné i efektivnější hospodaření
hospodaření města. Tím vším se budeme v následujícím volebním období zabývat. Naše heslo ve volbách bylo, že Liberec nepotřebuje složité a nákladné vize, ale potřebuje udělat pořádek, a to už od čistých ulic až neposledně po čisté účty. Liberec musí mít na radnici tým, který funguje, nehádá se a nevyhazuje peníze oknem, který rozumí potřebám 100-tisícového města a jeho obyvatelům. Mám tu čest se dnes postavit před vás a ucházet se o funkci primátora města Liberce. A vše, co jsem nyní uvedl, bych rád pro město společně s vámi splnil. Proč bych to měl být tedy zrovna já? Narodil jsem se, vystudoval a skoro celý život prožil zde v Liberci. Sametovou revoluci jsem prožil jako začínající asistent na Technické univerzitě. V roce 1992 jsem dostal nabídku od tehdejšího primátora města Liberce Jiřího Drdy, abych pracoval jako tajemník euroregionu NISA, a tomu jsem věnoval dalších 26 let mého života. Radosti i problémy, které jsem po celou dobu sdílel se starosty měst a obcí Libereckého kraje, mě v roce 2014 přivedli až ke vstupu do jejich politického hnutí Starostové pro Liberecký kraj. Chtěl bych proto přispět svými dlouholetými zkušenostmi ke změně a lepšímu životu nejen v Libereckém kraji, ale především v městě Liberci. Za starosty jsem působil v posledních 4 letech jako člen zastupitelstva města Liberce a také jako člen finančního výboru. V roce 2017 jsem měl tu čest dostat od prezidenta Polské republiky Andřeje Dudy státní vyznamenání Stříbrný kříž za zásluhy právě pro práci pro euroregion NISA. Jsem také mimo jiné aktivním členem řady spolků a neziskových organizací působících v městě Liberci, například členem Jizersko-Ještěckého horského spolku anebo Jizerské padesátky. Vážení spoluobčané, vážení kolegové, chci vám slíbit, že budu-li zvolen vašimi hlasy primátorem města Liberce, budu usilovně pracovat, abych obnovil důvěru občanů Liberce ve vedení města. Můžu vám slíbit, že půjdu příkladem v korektnosti a slušnosti. Můžu vám slíbit, že budu občany města Liberec reprezentovat se vší vážností a důstojností, která bude v mých silách. A jako primátor města si budu uvědomovat odpovědnost za každý čin, který uskutečním, každé slovo, které pronesu a každé doporučení, které dám. A v neposlední řadě se jako primátor budu stavět vždy za to, aby platilo heslo, že politika je pro slušné lidi. Děkuji vám. Děkuji. Tak pane kolego, ještě zde zůstaňte, já jsem slíbil, že tam prostor na jednu, dvě otázky, pokud tady jsou. Pan kolega Korytář a pak pan kolega Šedlbauer. Tak jestli znám dobře zákon o obcích, tak není to primátor, kdo určuje, kolik otázek tady může zaznít, ale pouze zastupitelstvo, které tu diskuzi může utnout, tak to jenom abychom postupovali od začátku korektně. Mám 5 jednoduchých otázek týkajících se programového prohlášení. Není to nic záludného, jsou to věci, které byly v programech jednotlivých stran, tady asi hlavně té vítězné strany, tak jenom zajímá, s čím můžeme počítat. První otázka zní, zda nadále počítáte se zlevněním čtvrtletních a měsíčních kuponů v MHD a od kdyby toto zlevnění mělo platit. Jestli můžu poprosit vždycky ten dotaz, ať se v tom vyznáme, odpověď. O ceně MHD rozhoduje rada v přenesené působnosti, to znamená, my jsme ještě neměli první radu, bude zítra a tam bychom se rádi dohodli. Já jsem informoval koaliční partnery o některých mých návrzích na zlevnění ceny MHD, takže nechte nám chvilinku a zveřejníme brzo náš záměr. Dobře, rozumím. Druhou otázkou, který počkám až po té radě. Další otázka je, mluvil jste o tom, že jeden z těch slibů se bude týkat korektnosti, ale ono taky bude asi záležet na tom, co kdo bude považovat za korektní. Náš klub by považoval za korektní to, abychom měli poměrné zastoupení ve všech výborech zastupitelstva. Ty návrhy, které jsme zatím dostali, tímto směrem nejdou, to znamená, ptám se, jestli můžeme počítat, že ještě tento váš návrh přehodnotíte, tak aby Změna pro Liberec měla poměrné zastoupení ve všech výborech, to znamená 2 zástupce v každém výboru. My jsme se v koalici dohodli, že výbory vytvoříme tak, že zastupitelé budou nominovat celkem 11 míst, to znamená poměrově opozici vychází více, než říkám algoritmus matematický, to znamená naše koalice Starostové pro Liberec, Český kraj, ANO 2011 a ODS nabízí opozici více míst, než jí přísluší matematickým výpočtem. Další 2 místa nabízíme stranám politickým, které soutěžily společně s námi i vámi a které se do zastupitelstva nedostaly a mají co Liberci ještě odevzdat. A jedno místo, to 13. nabízíme odborníkům, na kterých jsme se v koalici shodli. Doufám, že vám tento přístup, se kterým nově přicházíme a otvíráme právě pro libereckou veřejnost, bude vyhovovat. Rád vám odpovím, vyhovovat nebude, protože nemáme poměrné zastoupení, tak jak bylo doposavat zvykem ve 13 členných výborech, budeme mít menší než poměrné zastoupení. To je otázka toho, co kdo považuje za korektní. My to jako korektní nepovažujeme. Další dotaz se týká projektu Kina Varšava. Chci se zeptat, jestli počítáte s tím, že budete v tomto
tomto projektu pokračovat, že se v příštím roce rozeběhne rekonstrukce kina Varšava? Budeme se stejně jako vy, pane korytáři, snažit získat dotaci z evropských fondů. Doufám, že se nám to podaří lépe než vám. Tak děkuji, pan kolega. Ještě poprosím poslední dotaz. Tak, poslední krátký dotaz. Vidím, že to bude korektní ze všech stran. Poslední otázka zní, zda počítáte již v příštím roce se zpracováním celkové studie na řešení širšího území lidových sadů, tak jak to bylo ve vašem programu. Počítáme s tím, že území nebo oblast lidových sadů bude mít vytvořenou pracovní skupinu a v ní najdeme řešení jak pro rozvoj zoologické zahrady, pro vyhledání parkovacích míst, tak i pro další rozvoj aktivit v této oblasti. Takže bude to prostřednictvím pracovní skupiny. Jestli to bude přesně studií, územní studií nebo architektonickou soutěží nebo nějakým jiným postupem, na to teprve se dohodneme v pracovní skupině. Doufám, že přijmete účast i v této práci. Děkuji, pan kolega Schädelbauer. Dobré odpoledne. Jenom abych vysvětlil, my tyhle otázky klademe z toho důvodu, že jsme si prostudovali programové prohlášení koalice a některá témata, která se objevovala ve volebních programech, jsme v něm nenašli, nebo některá témata, která považujeme za důležitá. Dostali jsme i prostor nebo nabídku se k tomu programovému prohlášení nějak vyjádřit, co do něj doplnit, co jsme i učinili, ale z těch našich návrhů se v něm nakonec neobjevilo nic. Takže proto tyto dotazy, abychom věděli, jakým měrem koalice, kterou v čele velmi pravděpodobně za chvilku stanete, tak se bude ubírat. Já mám otázky dvě. Jedna se týká pozice městského architekta. Zda chcete, plánujete zřídit pozici městského architekta, který by měl kompetence v otázkách městského urbanismu, ale také pravomoci v územním a stavebním řízení. Město Liberec má zřízen odbor hlavního architekta a my bychom rádi, aby tento odbor hlavního architekta byl naplněn i osobou skutečného hlavního architekta. Potud tedy moje odpověď. Tam úplně nerozumím, protože ten odbor v současné době má vedoucího odboru, který je plnohodnotným vedoucím odboru, nicméně nesplňuje to, co si města na prosté většině případů představují pod pojmem městského či hlavního architekta. Ale je to zjevně tedy vaše rozhodnutí v tomto neměnit. Ta druhá otázka se týká zastoupení města v Severočeské vodárenské společnosti. Zda město bude nadále zastupovat inženýr Kittner, anebo zda chcete tohle personální nominaci města. Město Liberec vždy musí zastoupení v Severočeské vodárenské společnosti dohodnout s dalšími zhruba 430 městy a obcemi v bývalém Severočeském kraji. To znamená, dozorčí rada Severočeské vodárenské společnosti musí být ve shodě opravdu s touto ohromným množstvím starostů. Budeme se snažit, abychom zastoupení města Liberce ve shodě s těmito zastupiteli dohodli i na další volební období, až vyprší mandát Jiřímu Kittnerovi. Která osoba to bude, já v tuto chvíli nedokážu říci, ale mandát Jiřímu Kittnerovi vyprší za 2 roky, to znamená za 2 roky tedy se mě můžete znovu zeptat, jak jsme na tom s dohodou se 430. Děkuji, pan kolega Petrovský. Omlouvám se, pane kolego Baxo, velice se omlouvám, jste byl dříve v pořadí. Tak, pan kolega Baxa. Děkuji za slovo, dobré odpoledne. Nás je známo, že my jsme s klubem Liberec otevřený lidem LOL jednali o koalici, ke které jsme se nakonec nepřipojili. Tím důvodem bylo to, že chápeme jako připojení ke koalici jako závazek a jako vyjádření důvěry v celé vedení města, které z dnešní volby vzejde. Nešlo nám o to, abychom dostali jenom několik pozic ve vedení a pak přihlíželi, jak se dějí některé věci, se kterými bychom nesouhlasili, a tuto důvěru bychom v koalici již součástí by byla i ODS neměli. Jedním z takových kroků je třeba právě setrvání Jiřího Kittnera v Severočeské vodárenské společnosti. Z toho důvodu pro tuto koalici nebudeme hlasovat ani nyní, ale to neznamená, že když koalici dnes nepodpoříme, že bychom s koalicí nechtěli spolupracovat na věcech dobrých pro město. Zároveň ale je zřejmé, že máme na některé věci odlišné pohledy a že bychom u nich navrhovali jiná řešení, a proto bych si přál, aby nové vedení města si neustále uvědomovalo, že zastupuje všechny obyvatele města a nejenom své voliče. A to hlavně proto, že některé problémy, které lidé v tomto městě mají, s volbami nezmizí a nezmění na nich nic, nezmění na nich vůbec to, jaká strana má v zastupitelstvu zrovna většinu. Týká se to především největšího úkolu, který před novým vedením města stojí, a to je schválení územního plánu, se kterým se toto město zaobírá už dobře 10 let. Zároveň ale celých těch 10 let je to so schvalování územního plánu provázené neustálým valcováním připomínek a námitek občanů, a to nejenom námitek jednotlivců, ale především námitek zástupců veřejnosti, pod kterými se pravidelně scházely stovky podpisů. Z toho důvodu jsem trochu rozladěn z toho, když programovém prohlášení koalice čtu slib z co nejrychlejšího schválení územního plánu v té podobě, v jaké je nyní navržen. Mám za to, že právě minimálně námitky zástupců veřejnosti by nová koalice neměla převálcovat jen silou svých hlasů, ale měla by ukázat, že je schopna a ochotná hledat společné řešení výhodné pro radnici i pro občany. Myslím, že to by byla ta skutečně velká změna, na kterou naše město čeká. To řešení, které navrhujete, to znám. Vím, že chcete řešit sporné věci změnou územního plánu, nebo zároveň se schválením územního plánu zadat aktualizaci. Ale tohle řešení je z řady důvodů nevhodné.
dopoledne. Chtěl bych tady říct dva důležité argumenty, proč zrovna v této skoro nejdůležitější věci, kterou má toto město udělat v následujících letech, byste se měli vydat jiným směrem. Tak ten první důvod je ten, že po schválení územního plánu mohou být schvalována územní rozhodnutí ve stavebním řízení a v nich nemusí být vůbec přihlíženo k tomu, jak dopadne nějaká změna v územního plánu někdy v budoucnu. Takže jakmile budou územní rozhodnutí schválena, nebude možné vzít změny zpět a změny územního plánu v budoucnu schvalované budou muset vycházet z již schválených územních rozhodnutí. Jinými slovy, schválením územního plánu vytvoříte hotový stav věci, který nepůjde zvrátit zpátky. Pane kolego, ta otázka, jste příliš dlouhý. Není to ani jako o otázce, je to spíš o vyjádření ke koalici. Věřím, že to ještě asi minutu vydržíte. Děkuji, pane primátore. Pane kolego, tady je bod číslo 6 a to je volba primátora. Já jsem v dobré víře tady pana Jaroslava Zámečníka udržel toho důvodu, že se tady představil a chtěl zodpovědět dotazy, ale vyjadřovat se ke koalici, když jsme bodu číslo 6 a to je volba primátora, je to trošku, zkuste to pochopit, prosím. Já se to snažím chápat, ocenil bych, kdybych dostal asi tak tu minutu na dokončení, děkuji. Tím druhým problémem, který je s tím spojený, je to, že když převedeme dnes nějakým schválením územního plánu nějaké pozemky ze zeleně do zastavitelného, nemůžeme je vrátit zpátky do zeleně jen tak, ale musíme počítat s tím, že majitelům těchto pozemků budeme zřejmě nuceni vyplácet náhrady tím, že jim tento pozemek znehodnotíme. A v ten moment opět vytváříme velké překážky k tomu, abychom mohli věci, které dneska uděláme nevhodně, změnit a vrátit zpátky. V obou případech tedy hrozí nevhodné změny, nevratné změny, které by bylo možné, se kterým by bylo možné snadno zabránit, a to například tím, že se sporné věci nyní převedou do rezerv a budou řešeny až v aktualizaci územního plánu, která může být zadána právě společně s vydáním územního plánu. Tak, proto děkuji. Mám ještě jedno přání, a to je to, abyste vaše návrhy jako koalice vždycky důkladně zvažovali se zásadou, s lékařskou zásadou, že nejdůležitější je neškodit. Ať to dopadne, jak to dopadne, je to na vás, máte největší zodpovědnost a nyní se zasloužíte svých 100 dní, abyste ukázali, co dokážete, a my budeme zatím vaši práci bedlivě sledovat. Děkuji vám za pozornost a přeji vám mnoho úspěchů ve správě města. Děkuji, pan kolega Petrovský. Dobrý den, tak já bych si dovolil vzhledem tady k programu prohlášení, pod které se pan Zámečník bude podepisovat a předpokládám, že až bude zvolen, tak i celá odpovídat. Chybí mi tam informace ohledně centrálního zásobování teplem, které tady bylo velkým tématem minulého volebního období, tak jsem se chtěl zeptat, když jsem zaregistroval v programu starostů i bod ohledně decentralizace, jaký plán máte s teplárnou Libere, centrálním zásobováním teplem a ostatně rozjetým projektem za 320 milionů, který tady se ve městě realizuje a realizuje ho naše částečně i městská společnost Teplárna Liberec. A druhý dotaz tady s tím související je, co si mám představit pod vznikem energetického managementu města, což je tady taková vágní formulace v programovém prohlášení. Pan kolega Zámečník. Tak zaprvé je fajn, že se zabýváme programovým prohlášením. Těší nás to. Směrem k panu Baxovi ještě zareaguju. Mě samozřejmě těší, že pan Baxa má jasný a jednoznačný názor a LOL, Liberec otevřený občanům, ho bude moct uplatňovat ve výborech. My jsme jako koalice velkoryse zařídili to, že i vaše politické uskupení, které má dva zastupitele, bude mít 8 míst ve výborech. To znamená, dali jsme vám v každém výboru jedno místo, takže zde bude právě to pravé místo pro názory a rád si je přijdu vyslechnout a reagovat. Směrem k panu Petrovskému děkuji za vaše dotazy. Projekt GreenNet budeme podporovat, aby byl dokončen, a ve vztahu k energetickému managementu je to jenom vůle koalice, abychom se dál věnovali otázkám energetických úspor, nakládání s energiemi a například zavádění obnovitelných zdrojů energie, případně další podobné věci. Tak děkuji, paní kolegyně Pavlová. Aha, pardon, vidím, že pan Petrovský ještě neskončil, takže dávám ještě slovo panu Petrovskému. Já věřím tomu, že pan Petrovský a všichni ostatní zastupitelé tady mají právě ten ideální moment se pravděpodobně budoucího primátora na tady ty věci zeptat, protože je to pro nás důležité. Já teda děkuji panu Zámečníkovi za odpověď ohledně toho energetického managementu, jsem to pochopil a v tomto směru to určitě podporuji. A v momentě tedy, kdy říkáte, že projekt GreenNet budete nadále podporovat, logicky si z toho teda můžu vyvodit, že decentralizace se tady neplánuje a nějaké řízené, neřízené odpojování nepřipadá do úvahy, protože to by celý ten projekt podilo. Druhý dotaz. Dočetl jsem se tady, že připravíte revizi daně z nemovitosti. Co si má tady pod tím představit, že se budou daně z nemovitosti navyšovat, snižovat, protože asi na stejné výši nezůstane, když připravíte revizi daně. Ještě pak budu mít
dovolením tři otázky. My jsme se v koalici shodli na tom, že se zrovna na tuto příjmovou stránku města Liberce důkladně podíváme. Budeme analyzovat i okolní krajská města, jakým způsobem například oni nastavili v minulosti daň z nemovitosti a případně jakým způsobem připravují aktualizaci. A na základě toho se rozhodneme, jakým způsobem přistoupíme k dani z nemovitosti v městě Liberci. Tak, ještě dáme slovo panu Petrovskému. No. A prosím, řekněte ty tři otázky, najednou pan kolega Zámečník si je jistě zapamatuje, aby vám mohl souhrně odpovědět. Dobře. A myslím si, že není třeba komentovat jeho odpovědi. Vy jste se na něco zeptali, on vám odpověděl a pojďme k dalšímu dotazu, prosím. Dobře, já jsem neměl ani v plánu tu odpověď komentovat, protože prakticky žádná nebyla. Ale dobře, já ty otázky položím zbývající všechny tři najednou, zkrátím to. Chtěl jsem se ptat ohledně spolupráce na rozvoji sportovního areálu Ještěd. Pod tím si mám představit, co, jestli se půjde až do šíře původních plánů aktuálního pronajímatele, nebo v jakém směru to hodláte tu spolupráci v ní pokračovat. Druhá otázka, chybí mi tam, a netvrdím, že je to chybou, ale osobně bych byl za tenhle bod v programovém prohlášení rád, je nějaká větší podpora volnočasových aktivit dětí a mládeže, kterou tady ve městě cítím jako velice důležitou, protože těch organizací, které se tady věnují této činnosti, je mnoho. Já jsem členem jedné z nich, krom jiného, jako i tady řada kolegů, co na něj koukám, a budu rád, když ta podpora ze strany města tady bude se nále navyšována. Třetí otázka, spíš ze zájmu mě zajímá, nebo mě zajímalo, jakým způsobem město hodlá podporovat vybudování vysokorychlostní nebo modernizace železnice Liberec-Praha, kdy tam jako z pozice města úplně ten prostor nevidím, ale budu rád, když se dozvím, jakým způsobem to tady budeme z pozice města podporovat. Děkuju. Děkuji. Tak, pan kolega Zámečník. Co se týká pronájmu areálu ještě, tak my očekáváme, že v brzké době nájemce zahájí v areálu ještě slíbené rekonstrukce. Doufáme, že tím naplní to, co jsme od pachtovní smlouvy si slibovali. A pak, když to půjde tímto směrem, tak samozřejmě jeho pachtovní smlouva nabyde toho rozměru, který jsme pachtíři slíbili. Co se týká volnočasových aktivit, máme za to, že programové prohlášení se zabývá volnočasovými aktivitami. Například chceme revitalizovat areál Veseckého rybníku, Tajchu, nebo se zabývat sportovním areálem Vesec, což si myslím, že je úžasná a nádherná plocha pro volnočasové aktivity. Ohledně té poslední otázky, se omlouvám, pane Petrovský, tam jsem si to nepoznamenal, železnice Praha-Liberec. Budeme se věnovat společně s Libereckým krajem tomu, aby vláda České republiky nasměrovala finanční prostředky, pokud možno co nejdříve, aspoň na přípravu projektu směrem na tuto trasu, to znamená Liberec, omlouvám se, Praha, Mladá Boleslav, Liberec a pokud možno dál do Saska. Tak, pokud je to všechno, co se odpovědi týče, tak já, ano, tam nedopatřením vypadla paní kolegyně Marie Pavlová, takže dávám slovo paní kolegyně Pavlové a poté následuje paní kolegyně Hajdlová. Dobrý den všem. Pane Zámečníku, mě velice zajímá, jak hodláte zprůhlednit konání práci stavebního úřadu, vedení stavebního úřadu a jeho přístup k občanům. Zlepšení stavebního úřadu hodláme udělat přesně podle zákona o obcích. Podle zákona o obcích je ve funkci zaměstnavatele pan tajemník a je zcela na něm, aby vyžadoval plnění úkolů v přenesené působnosti státu. To znamená, budeme žádat pana tajemníka, aby kontroloval stavební úřad a případné nedostatky i řešil. Děkuji. Dobře, takže je teďka na nás, abychom posílali konkrétní podněty. Děkuju. Děkuji. Paní kolegyně Hajdlová. Dobré odpoledne. Já bych se chtěla pana Zámečníka zeptat, zda bude možné z naší strany navrhovat členy do komisí městských a dále, jestli bude opozice zastoupena a v jaké míře v dozorčích radách městských společností. Děkuji. Takže děkuji Pavle Hajdlové za dotaz. Jak jste si všimli, my jsme navrhli ke zřízení a doufám, že se shodneme v zastupitelstvu 8 výborů. My jsme v minulém volebním období vždycky navrhovali totéž. Z komisí vytvořme výbory a výbory otevřme veřejnosti odborné i politické. A s tímto přicházíme do tohoto volebního období. Co se týká komisí, tak navrhujeme radě města, nebo chci navrhnout radě města, aby komise zůstaly 3, už jenom ty nezbytné, a to znamená komise pro veřejné zakázky, komise pro občanské záležitosti a komisi pro místní agendu 21. Tyto 3 nezbytné komise. Rádi bychom se poradili v radě města, jakým způsobem budoucí radě města, jakým způsobem tyto
komise obsadíme. Co se týká dozorčích rad příspěvkových organizací, ty jsou rovněž ve statutu komise rady, tak tam plánujeme poměrné zastoupení jednotlivých politických stran zde v tomto zastupitelstvu. Co se týká městských společností, budeme postupovat obdobně, jako v minulém volebním období postupovala bývalá koalice. Děkuji. Taky děkuji. Já to jenom doplním, ještě jste mi tedy neodpověděli, jestli budeme moci navrhovat do těch komisí nějaké své odborníky. Co se týká dozorčích rad příspěvkových organizací, které jsou v postavení komisí vůči radě města, ano. Co se týká komisí těch třech, tak chceme zmenšit jejich počet na co nejmenší, aby bylo vytvořeno pokud možno jednoduché pracovní grémium. Jestliže máte odborníky, samozřejmě vaším právem, to je právo ze zákona, aby každý zastupitel, a toto právo budu hájit, aby každý zastupitel měl právo navrhovat radě své návrhy. Jo, konec. Dobře. Tak, pan kolega Petrovský se přihlásil ještě s jedním příspěvkem. Já už si dovolím jenom takový shrnující komentář těm odpovědím, co jsem od pana Zámečníka obdržel. Věřím, že v dobré víře ty odpovědi byly, ale pro mě osobně nebyly úplně důvěryhodné, protože jsem se vlastně na prakticky žádnou otázku, kromě toho centrálního zásobování teplem, nedozvěděl nějakou konkrétní odpověď a obdržel jsem vždycky jakoby velmi vágní nebo nejasně formulovanou odpověď, což mě mrzí, protože to i při volbě nového vedení města primátorem počínaje hraje významnou roli a předpokládám, že i ostatní zastupitelé si kolem toho, byť se mají více informací, ale si o tom mohou utvořit obrázek. Takže děkuji. Taky děkuji. To byl poslední příspěvek do diskuze k tomuto bodu. Já nyní jenom připomenu, že volba bude probíhat přímo tady v zasedací místnosti po mé pravici a samotný průběh voleb zajistí volební komise. Jednak poprosím členy volebně návrhové komise, aby přišli sem dopředu. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolím se ještě zopakovat, jakým způsobem se bude volit. Volba je podle volebního řádu tajná, takže dostanete po přečtení vašeho jména. Bude to probíhat vlastně podobným způsobem, jako pan primátor vás vyzýval ke složení slibu, tak já vás vyzvu k převzetí volebního lístku. Ten dostanete zde vepředu u zástěny od kolegy Vadovského. Volební lístek upravíte za paravanem a následně ho vhodíte do urny, která je před paravanem. Při volbě primátora byl navržen pouze jeden kandidát, to znamená, máte možnosti v zásadě buď zakroužkujete číslo, které je uvedeno před tím kandidátem, tím mu dáte svůj hlas, nebo tam to číslo nezakroužkujete a lístek ale vhodíte potom do urny, tím jste hlasovali, ale hlasovali jste proti tomu, nebo se volby nebudete chtít zúčastnit, což znamená, že svůj volební lístek potom do urny nevhodíte. Pokud byste lístek podepsali, je lístek neplatný. Pokud byste dělali jiné úpravy, tak o tom volební řád nehovoří, to znamená, budeme to potom vyhodnocovat s komisí ad hoc. Pro zvolení jenom připomínám, je potřeba nadpoloviční většina hlasů, to znamená, alespoň 20 hlasů musí vyjádřit pro, aby byl kandidát primátorem zvolen. Předpokládám, že k tomu dotazy nejsou, pokud by byly, tak se samozřejmě ptejte kteréhokoliv člena volební a návrhové komise. Nyní poprosím, aby magistra Balašová si šla vyzvednout svůj lístek a připraví se pan doktor Baxa. Pan doktor Baxa, připravím se já a po mně poprosím paní Břeňovou. Připraví se paní Hajdlová. Po paní Hajdlové se připraví inženýr Hampl. Po inženýru Hamplovi se připraví inženýrka Hrbková. Po inženýrce Hrbkové doktor Hron. Po doktoru Hronovi se připraví pan Chmelík. Po panu Chmelíkovi inženýr Karban. Po inženýru Karbanovi bakalářka Kocumová. Po bakalářce Kocumové inženýr Korzelt. Po inženýru Korzeltovi magistr Korytář. Po magistru Korytářovi pan Kvapil. Po panu Kvapilovi doktor Langer. Po doktoru Langrovi inženýrka Levko. Po inženýrce Levko inženýrka Loučková Kotasová. Po inženýrce Loučkové Kotasové magistr Marek. Po magistru Markovi doktor Nejedlo. Po doktoru Nejedlo inženýr Němeček. Po inženýru Němečkovi inženýrka Pavlová. Po inženýrce Pavlové magistr Petrovský. Po magistru Petrovském pan Pohanka. Po panu Pohankovi pan Prade. Po panu Pradem magistra Prachařová. Po magistře Prachařové pan Šturc. Po panu Šturcovi profesor Schedlbauer. Po profesoru Schedlbauerovi magistr Scholz. Po magistru Scholzovi inženýr Schreier. Po inženýru Schreierovi pan Vadovský. Po panu Vadovském pan Vávra. Po panu Vávrovi inženýrka Vinklátová. Po inženýrce Vinklátové inženýr Zámečník. Poprosím inženýra Zámečníka, aby se dostavil k volbě. Je tady někde pan kolega Zámečník, prosím vás. Po inženýru Zámečníkovi bakalář Zavoral. Kroužkuje. Po bakaláři Zavoralovi inženýr magistr Zdráhala. Po inženýru magistru Zdráhalovi paní Zemanová. Po paní Zemanové magistr Židek. Děkuji vám za provedení první volby a předávám slovo zpět panu primátorovi. Děkuji, dámy a pánové, volební komise nyní odejde spočítat hlasy, ale já požádám všechny zastupitele, aby se trvali na svých místech. A po návratu volební komise nás předseda volební komise seznámí s výsledky volby. Tak vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, prosím na svá místa a uklidníme se. Pan předseda volební komise nás seznámí s výsledky volby primátora. Tak přátelé, ještě
jednou vás poprosím o uklidnění. Tak a nyní požádám pana předsedu volební komise, aby nás seznámil s výsledky volby primátora. Vážené kolegyně, vážení kolegové, z 37 vydaných lístků bylo odevzdáno 37, z nich jeden byl neplatný, k tomu se dostanu, až budu vysvětlovat znovu, jak se má volit. A kandidát na primátora, inženýr Jaroslav Zámečník, obdržel 28 hlasů a byl tedy zvolen primátorem statutárního města Liberec. Tak. Tak dámy a pánové, já děkuji předsedovi za přednesení zprávy o výsledku voleb a jménem všech členů zastupitelstva panu Jaroslavu Zámečníkovi gratuluji ke zvolení primátorem a nyní bych ho požádal, aby se dostavil sem ke mně. A to včetně už i své voličské karty, abychom zastupitelské karty, aby mohl zasednout na mém místě a odtud již řídit další průběh zasedání zastupitelstva města. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi z tohoto místa se s vámi rozloučit. Já bych vám chtěl popřát hlavně spoustu entuziasmu do své práce. Budete potřebovat taky pevné nervy. 4 roky ono se to nezdá, ale ona je to dlouhá doba. Ale já pevně věřím, že vy se s tím operete. Přeju vám hodně úspěchů a dovolte mi se s vámi rozloučit. Budu vás sledovat, ale jak jsem říkal, já věřím, že vy se s tím statečně poperete. Díky moc a třeba někdy naschledanou a ještě jednou pojďte zatleskat nově zvolenému primátorovi. Já si ještě dovolím jenom krátké poděkování, které jsem si připravil. Je pro mě samozřejmě neobvyklou ctí a čest, že se můžu postavit zde. Je to po revoluci 8. primátor města Liberce a velmi mě to těší. Mé upřímné poděkování patří občanům Liberce, všem těm, kteří přišli k volbám a zejména těm, kteří nám starostům pro Liberecký kraj dali 32% hlasů, což opět po revoluci bylo nejvíc od za posledních 28 let a dali nám možnost obsadit 16 mandát. Já samozřejmě děkuji i našim koaličním partnerům, protože bez jejich podpory bych zde nestál a to si uvědomuji. Velmi moc si vážím všech tedy hlasů a beru to jako velký závazek a slibuji vám, že já a se všemi dalšími kolegy udělám vše proto, abychom dostáli našim slibům a našim závazkům, který jsme ve volbách dali. Velmi rád bych poděkoval také své rodině, přátelům a nejbližším spolupracovníkům. Velké poděkování patří i starostům pro Liberecký kraj, zejména Martinu Půtovi, kteří mě navrhli do této funkce a nakonec i prosadili. Děkuju. Přede mnou je mnoho práce a vím, že ne všechno bude hladké, tak jak si člověk vždy přeje, ale o to více budeme snažit. Chci vás ještě jednou ujistit, že zvolení do funkce primátora je pro mě opravdu tou nejvyšší ctí a učiním vše proto, aby následující 4 roky bylo pro město tím pokud možno nejlepším obdobím, které kdy mělo. Děkuji za pozornost. Já bych ještě na závěr poděkoval zejména odcházejícímu primátorovi Tiboru Baťánemu za to, že svoji funkci ustal se ctí a že město dnes může předávat v takovém stavu, jako je. Já jsem ještě neměl čas zatleskat, takže já mu tímto tleskám. Takže vážené zastupitelky, zastupitele, já bych ještě rád v tomto sále přivítal hejtmana Martina Půtu, kterého jsem zpočátku neviděl a rád bych pozval k řečnickému pultu, tak jak se přihlásil Michal Canov, senátor parlamentu České republiky a poté bych chtěl požádat o slovo Martina Půtu, hejtmana Libereckého kraje. Pane senátore, prosím. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení hosté a přítomní všichni. Já vám všem blahopřeju ke zvolení a samozřejmě tuto chvíli velice blahopřeji panu novému primátorovi zvolit roky, naplnit ty práce jako celek a že pan primátor za ty roky odvede své životní dílo. Již dopředu blahopřeji i těm, co budou zvoleni. A zároveň dávám panu primátorovi jednu nabídku, vlastně dvě. Pokud zorganizuje tady se budete scházet pořád pracovně, nabízím, aby udělal pan primátor exkurzi vás všech, co se přihlásíte do Senátu najednou. Já vás tam rád provedu celý den a obdobnou nabídku může udělat i s úředníky města Liberec. Já budu rád, pokud nabídku přijme. Ale ještě jednou v tuto chvíli hlavně blahopřeju vám všem a panu primátorovi zvlášť. Děkuji.
Vážený pane primátore, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, já myslím, že se obecně málo děkuje, tak při té příležitosti na úvod využít k tomu, abych poděkoval Tiboru Batánemu, primátorovi města v uplynulých 4 letech a celému vedení města v uplynulých 4 letech chci poděkovat za to, co se nám společně jako Libereckému kraji a městu Liberec v těch uplynulých 4 letech povedlo. Budu konkrétní a chci poděkovat panu primátorovi, protože jednou primátor, vždycky primátor, to Tibore platí. Tak chci poděkovat za to, že se povedlo minimálně ten převod sluníčka a větrníku do správných zřizovatelských rukou v těch uplynulých 4 letech a věřím, že na tom v tom novém období navážeme, protože to je jedno z těch témat, které budeme muset určitě s novým vedením statutárního města Liberce řídit. Děkuju. Nechci být úplně dlouhý, vím, že se někteří z vás těší sem dopředu a že se úplně nesluší, abych tady jako host zdržoval, nicméně vám chci říct, že jsme s nově zvoleným panem primátorem Jaroslavem Zámečníkem zvyklí spolupracovat z Euroregionu Nisa a pevně věřím, že to přeneseme i do spolupráce hejtmana a primátora. Domluvili jsme se na úvod, že se budeme potkávat pravidelně každý 14 dnů na pracovním jednání, jednou na kraji, jednou tady na radnici a budeme si předávat informace a snažit se hledat věcná řešení společných problémů bez toho, aniž bychom si to vzkazovali přes média a já jsem o to stejné požádal také členy Rady Libereckého kraje v těch tématech, které máme společné, než se tady mluvilo třeba o dopravě. Myslím, že těch témat, které budeme muset řešit, je celá řada. O příspěvkových organizacích jsem tady už mluvil. Čeká nás určitě dotažení projektu nového pavilonu krajské nemocnice Liberec, nejenom první, ale také druhé etapy. Můžeme se určitě bavit o infrastruktuře nejenom silniční, ale také další dopravní. A myslím, že velkým tématem bude zajištění dopravní obslužnosti v celém kraji, také ve městě v těch příštích 4 letech. Těším se na spolupráci a přeji vám pěkné odpoledne. Já se omlouvám, myslím, že zapomněl panu primátorovi podat ruku. Takže děkuji oběma pánům. Budeme pokračovat v našem programu ustavujícího zasedání. Máme nyní před sebou bod číslo 8, neboť bod číslo 7 byl tažen. Nyní přistoupíme k volbě jednotlivých náměstků primátora. Máme v tuto chvíli prosím někoho přihlášeného k diskuzi z řad občanů. Formální dotaz vidím, že nemáme. To znamená, postupujeme v tuto chvíli tajnou volbou dle platného volebního řádu. Prosím v tuto chvíli o návrhy kandidátů na funkce náměstku primátora pro jednotlivé gesce. Vaše návrhy budou napsány na volební lístek. V tajném hlasování vždy označíte číslo kandidáta, kterému dáte svůj hlas zakroužkováním. Pokud se bude někdo zdržet, hlasovací lístek nevhodí do urny. Náměstky budeme volit dle pořadí v návrhu usnesení podle volebního řádu postupně. Prosím nyní, abyste nahlásili své návrhy na kandidáty na funkci prvního náměstka primátora, což je náměstek primátora pro strategický rozvoj, dotace a majetkovou správu. V tuto chvíli se přihlásil pan magistr Jan Berky. Prosím. Navrhujeme inženýra Jiřího Němečka. Píšu si pan inženýr Jiří Němeček, kandidát věd. Další v pořadí se přihlásil pan Jan Korytář. Já chci navrhnout jenom ke zvážení, zda poté, co bude zvolen statutární náměstek a budou voleni další náměstci, zda by nebylo vhodné tu volbu spojit. My jako opozice nikoho navrhovat nebudeme. Předpokládám, že na každý post náměstka bude tedy jeden kandidát a bylo by tedy možné potom všechny 3 náměstky volit v jedné volbě za kroužkováním. Bude to jenom rychlejší. My jsme si v tuto chvíli schválili program, který ovšem odděluje obě volby, takže žádám jenom, abychom dodrželi schválený program. Takže pokračujeme tedy dál ve volbě. Navržen je pouze jeden jediný kandidát, to znamená inženýr Jiří Němeček, kandidát věd na funkci náměstka, prvního náměstka pro strategický rozvoj dotace a majetkovou správu. Žádný další návrh nepřišel. Já v tuto chvíli žádám volební komisi, aby se ujala své funkce. Žádám, aby se pan inženýr Jiří Němeček, kandidát věd, představil, pokud má zájem. Dámy a pánové, já když jsem se tady rozlížel, tak jsem zjistil, že pravděpodobně ze 100% jistotou jsem tady nejstarší osoba v této místnosti. A z toho vyplývá taky jedna důležitá věc, že totiž to je moje první volební období a pravděpodobně taky poslední období. A to mi samozřejmě umožňuje jakýsi nadhled na tou záležitostí, ale taky vyslovit nějaká přání, která bych měl na to 4leté období. Já bych byl strašně rád, kdyby to volební období bylo ve znamení slušnosti, pracovitosti a odpovědnosti. A když se podíváte na zpátek na tu volební kampaň, která tady dobyla, která proběhla, tak zjistíte, že oproti těm ostatním kampaním a volebním obdobím, která tady byla v těch minulých letech, se neodehrálo nic, co by vybočovalo ze slušnosti a to my přičítáme tomu, že jsme taky do tohoto procesu takto vstoupili a snažili jsme se, aby to taky takhle proběhlo. Stejně proběhlo i vyjednávání mezi koaličními partnery. To nám připadá být také důležité, že to období, to vyjednávání, přestože byla velmi náročná, tak byla, myslím si, velmi korektní, přátelské ovzduší a myslíme si, že to bude pokračovat i takhle té koalici naší, která tady byla teďka představena. Měl bych ještě
naše další přání, které se týká lidí a zaměstnanců a našich kolegů na magistrátu, protože já znám ten magistrát z druhé strany, ne jako zastupitel, ale ten, který jsem pravidelně docházel a ty služby potřeboval. A musím říct, že tady je hromada velmi pracovitých, skvělých lidí a byli bychom rádi, aby po tom minulém trošku komplikovaném období, aby sem chodili do práce rádi, aby viděli, že se tady něco děje jako prospěchu města a chtěli bychom také přiložit mi ruku k dílu, aby všichni nakonec si po těch 4 letech mohli říct ano, nám se to 4 leté období povedlo, je to výborné a můžeme si poděkovat tak, jako jsme poděkovali dneska tady panu předchozímu primátorovi. Chtěl bych říct k tomu Liberci, o který vlastně tady hlavně jde o jeho občany, tak k tomu, jaká role by tady moje měla být. Asi víte, že jsem celý život pracoval v automobilovém průmyslu, pracoval jsem jako ředitel jednoho ze závodů Škoda Mladá Boleslav. Řadu těch firm, které jsou tady v Liberci největší a mají jeden z největších obratů, tak já jsem tady zakládal. Co se týče politické minulosti, tak jsem nikdy v žádné politické straně nebyl, toto je moje první angažmá a musím říci, že ale v roce 68-69, který možná mnozí nepamatujete, tak v té době už jsem byl jako velmi angažovaný, pak mi to taky trošku spočítali a v roce 89 zase jsem byl zakládajícím členem občanského fóra a v té době, kdy ještě mnozí měli opravdu strach se přihlásit k tomu, co se bude následně dít, tak my už jsme tam měli založené občanské fórum v našich všech 4 závodech v Jablonci. Takže tolik té minulosti. Na závěr bych chtěl taky poděkovat stejně tak, jako to udělali mi předřečníci, těm, kteří nás volili. Doufám, že a jsem pevně přesvědčen, že to letošní zastupitelstvo bude dělné, že to nebude tak, jak to bylo v minulosti tady, kdy tady byly osobní půtky a osobní, které sledovaly doopravdy osobní zájmy. My doopravdy chceme všichni, a pokud mluvím všichni, tak si myslím, že za celou trojkoalici chceme udělat všechno pro to, aby to město doopravdy nevypadalo tak, jak jsme ho tady zhodnotili v minulosti několikrát i na tomto zastupitelstvu. Takže děkuji vám za zvolení a to bude a slibuji, že udělám doopravdy všechno pro to, aby to, co jsme si dneska tady řekli, až to budete po 4 letech hodnotit, aby doopravdy jste řekli ano, to se vám povedlo. Děkuji vám. Děkuji panu Jiřímu Němečkovi za představení. Nyní žádám volební komisi, aby se ujala své funkce. Do doby, než budou vyrobeny a komisí distribuovány volební lístky, prosím, setrvejte ve svých místech, aby vás komise nehledala stejně, jako hledala prve mě. Poprosím volební a návrhu komise, aby přišla dopředu, protože je potřeba zkontrolovat počet vydávaných lístků. A dovolil bych si tu jenom uvést na pravou míru 2 věci. On to pan inženýr asi myslel jinak, ale zvolen ještě náměstkem nebyl. To vyhlásím až za chvíli, předpokládám teda. Druhá věc, proč nelze spojit volbu náměstků, je důvodem náš schválený volební řád, který říká, že náměstci jsou voleni postupně tajně, u radních to předpokládá, že budou voleni en bloc. A třetí věc jenom poprosím, znovu teda zopakuji, jak se bude upravovat volební lístek. Na volebním lístku najdete jedno jméno, před ním je číslo. A aby byl lístek platný, tedy hlas byl pro, tak se musíte trefit, zakroužkovat to číslo. Někomu z nás se nepodařilo se úplně trefit na číslo, proto v té předchozí volbě byl jeden hlas neplatný. Pokud chcete hlasovat pro, zakroužkujete číslo před kandidátem, pokud chcete hlasovat proti, nebudete kroužkovat, tedy nebudete upravovat lístek nijak, ale lístek vhodíte do urny, nechcete-li se volby zúčastnit, lístek si buď nevyzvednete, nebo ho do urny nevhoďte. Princip bude opět stejný, to znamená, budu vás postupně vyzývat, abyste si převzali volební lístek a následně ho záparavanem upravili. Poprosím magistru Balašovou a připraví se doktor Baxa. Děkuji. Teď na někoho. Po panu doktoru Baxovi se připravím já a po mně kolegyně Břeňová. Po paní Břeňové, paní Hajdlová. Po paní Hajdlové se připraví inženýr Hampl. Po inženýru Hamplovi, inženýrka Hrbková. Po inženýrce Hrbkové, doktor Hron. Po doktoru Hronovi, pan Chmelík. Po panu Chmelíkovi, inženýr Karban. Po inženýru Karbanovi, bakalářka Kocumová. Po bakalářce Kocumové, inženýr Korzel. Po inženýru Korzeltovi, magistr Korytář. Po magistru Korytářovi, pan Kvapil. Po panu Kvapilovi, doktor Langer. Po doktoru Langrovi, inženýrka Levko. Po inženýrce Levko, inženýrka Loučková Kotasová. Po inženýrce Loučkové Kotasové, magistr Marek. Po magistru Markovi, doktor Nejedlo. Po doktoru Nejedlo, inženýr Němeček. Po inženýru Němečkovi, inženýrka Pavlova. Po inženýrce Pavlové, magistr Petrovský. Po magistru Petrovském se připraví pan Pohanka. Po panu Pohankovi se připraví pan Prade. Po panu Pradem se připraví magistra Prachařová. Po magistře Prachařové se připraví pan Šturc. Po panu Šturcovi pan profesor Schedlbauer. Po profesoru Schedlbauerovi magistr Scholz. Po magistru Scholzovi se připraví inženýr Schreier. Po inženýru Schreierovi se připraví pan Vadovský. Po panu Vadovském se připraví pan Vávra. Po panu Vávrovi se připraví inženýrka Vin-
Vinklátová. Po inženýrce Vinklátové inženýr Zámečník. Po inženýru Zámečníkovi se připraví bakalář Zavoral. Po bakaláři Zavoralovi se připraví inženýr magistr Zdráhala. Po inženýru magistru Zdráhalovi se připraví paní Zemanová. Po paní Zemanové se připraví magistr Židek. Děkuji vám za provedení volby. Vážení kolegové, vážené kolegyně, poprosím vás na místa. Já vím, že to má říkat primátor, ale já to trošku urychlím. Vydáno bylo 37 hlasovacích lístků, odevzdaných bylo 37 hlasovacích lístků a platných bylo tentokrát 37 hlasovacích lístků. Přičemž kandidát inženýr Jiří Němeček získal 35 hlasů, takže tímto oznamuji, že byl zvolen náměstkem primátora. Děkuji. Já bych prosil pana inženýra Němečka, jestli by mohl přijít i s kartou, se všemi věcmi. Takže znovu jenom opakuji, že náměstkem primátora pro strategický rozvoj, dotace a majetkovou správu byl zvolen inženýr Jiří Němeček, kandidát věd. Já mu tímto gratuluji a budeme pokračovat v tuto chvíli další volbou, a to je volba druhého náměstka primátora pro technickou správu města a informační technologie. Prosím, předneste své návrhy. Pan Berky. Navrhujeme magistra Jiřího Šolce. Další návrhy nejsou. Zopakuji nyní všechny návrhy, respektive jeden jediný, na náměstka primátora pro technickou správu města Liberce a informační technologie padl jediný návrh, magistr Jiří Šolc. Já prosím, aby se magistr Jiří Šolc přišel představit. Vážený pane primátore, vážený pane senátore, pane hejtmane, dámy a pánové, jmenuji se Jiří Šolc, mi 41 let, v Liberci se narodil, v Liberci žiju, vychovávám se své děti, pevně věřím, že v Liberci jednou umřu a naše město skutečně miluji. Toto je pro mě už čtvrté volební období, kdy zastupitelstvo jsme zasedli už od roku 2006, kdy podční hlavy, poté jsme byli od roku 2010 součástí Liberecké městské vlády, kdy jsem byl náměstkem pro ekonomiku a provedl jsem město nelehkým obdobím hospodářské recese. V tom minulém volebním období, které proběhlo, jsme byli opět v opozici a pevně věřím, že všechny zkušenosti a dovednosti, které mám a všechno energii, kterou sobě tím v tomto volebním období napnu, jako právě již zmíněný náměstek pro tu technickou správu informační technologie. My když jsme si dělali před volbama průzkum Liberec má starosti, určitě jste to každý věděl, tak více než polovina všech stížností dotazů ze strany občanů byla právě k bezpečnosti, k čistotě, k parkování, k údržbě silnic a chodníků. Je to velká zodpovědnost. Je to taková ta pravá esence města, co město dělá městem, abychom se byli schopni postarat o to, kde vlastně žijeme. Já v této gesti mám několik plánů. Samozřejmě ta úplně bazální věc je spravovat dobře naše město, aby bylo méně výboby, aby na konci tohoto volebního období se mohlo říct, posunul jsem to město o kousek dál. Ovšem to by bylo málo. My samozřejmě musíme čelit měnám počasí, my musíme čelit novým vám, které jsou, když se začnete do ekonomických jiných tisk, tak nikdo se měst třeba neptá, jak města se připravují na nástup elektromobility, přestože vlastně Evropská komise začne tlačit tady autoprůmysl do toho, aby tady za několik málo let jezdila až ty na elektromobily. To je jedna z věcí, které město také musí plnit a touto se musíme vydat, protože za několik let tady bude velká poptávka. Takže v této gesti rozhodně chce město přespravovat a připravovat nás na nové výzvy a realizovat i zásadní a možná malá drobná, ale přesto významná ekologická opatření k zadržování vody a ke zvyšování buď zeleně v tom veřejném prostoru. V té gesti informační technologií, někteří mě znáte, víte, že to je věc, ve které se pohybuje prakticky celý život, ale opět město ze střednědobého i dlouhodobého hlediska musí být připraveno, musí čelit výzvám, které nová moderní technologie přináší, ať to jsou průmysl čtvrté generace, vůbec nástupné z té znalostní ekonomiky. Někteří z vás možná víte, máme výkonnou metropolitní svým úkolem je tuto si posílit a Liberec jako takový připravit na tyto výzvy. Vážené zastupitelstvo, dámy a pánové, já děkuji vám všem, kteří mi dnes složí důvěru. Pevně věřím, že ve své práci opojím. Nabádám vás všechny ke pracovitosti a prosím i ke střídmosti, protože díl ekonoma se ve mně nezapře. Já jsem byl ekonomický náměstek a teďka ty 4 roky dozadu jsem byl předseda finančního výboru. Možná si mnohdy budu notovat s panem kolegou náměstkem Garbanem v tom, že vlastně naše město nesmí dopustit to, co se tady stalo ty minulé 4 roky. Já tady nechci kritizovat, chci se z toho spíš jenom poučit. Minulé 4 roky byly ve znamení bezprecedentního růstu daňových příjmů města Liberec. Přesto dle mého názoru na to město neposunuli tím samým směrem, kam bychom bývali mohli. Pokud ta nižší ekonomika nám bude příznivá a tento trend růstu daňových příjmů bude dál pokračovat, tak já pevně věřím, že za ty 4 roky odvedeme obrovskou práci. Takže já bych také využil toho, že teď to mluvím, chtěl bych poděkovat bývalému vedení města, ať už to bylo jakékoliv, tak dobré věci se také povedly, takže za vše dobré, co město pro město udělali. Chtěl bych poděkovat všem zaměstnancům, magistrátu, všem lidem, kteří to s městem dobře a pevně věřím, že společnou rukou posuneme město o kus dál. Děkuji vám. Kdyby byly nějaké dotazy, jsem k ním připraven. Takže dotazy jsou. Přihlásil se pan doktor Baxa, prosím. Děkuji za slovo. Jeden dotaz. Pamatuji si, že při nástupu krajské koalice, na které jsme se podíleli v roce 2012, jedním z prvních kroků bylo to, že se ta krajská koalice velmi aktivně chopila přípravy nového rozpočtu hned na ten další nadcházející rok. A jedním z důležitých kroků přípravy toho rozpočtu bylo to, že v zásadě organizací města byl krácen rozpočet cca o 15%.
vytvořen do těchto 15%, bylo pak použito na volební priority a v zásadě na nějaký rezervní fond. Vzhledem k těm relativně enormním nárůstům výdajů města, o kterých jste hovořil a které taky pozoruju, tak se chci zeptat, jestli něco takového už plánujete taky, nebo jestli plánujete ten rozpočet spíš převzít, tak jak je připraven. Děkuji. Děkuji za dotaz. On asi směřuje spíš na mého kolegu, který bude zvolen rozpočtovým náměstkem. My jsme se pracovně bavili o tom, že město první dva měsíce pojede v rozpočtovém provizoriu a ten rozpočet detailně připravíme tak, aby odpovídal nejen změněným věcím, ale i prioritám naší vlády. Takže na toto prostě neumím odpovědět. Je to určitě předmětem politických debat, ale sám za sebe to tak trochu nepředpokládám, ale nechci na to odpovídat, protože to je kafe kolegy, který bude zvolen rozpočtovým náměstkem. Já budu tím náměstkem, který bude tedy spravovat. Když to možná budu trochu parafrázovat a pan kolega Baxa taky je tady dlouho, tak jsou náměstci, kteří rozpočet spravují a potom jsou náměstci, kteří utrácejí. No, tak já si budu teďka ten, který bude utrácet, ale vždycky budu mít na paměti to, že ty peníze se nejdřív musí někde vzít, aby se potom dali dobře použít. Děkuji panu Šolcovi. Další dotaz už nevidím. Tak tuto chvíli bychom ukončili diskuzi a požádám volební a návrhovou komisi, aby se opět ujala své funkce. Do doby, než budou připraveny volební lístky, opět žádám všechny zastupitele, aby se trvali na svých místech. Volební lístky jsou připraveny, a takže se můžeme na to vrhnout. Vzhledem k tomu, že předchozí volba byla bez neplatných lístků, tak já už nebudu znovu opakovat tu proceduru a rovnou přistoupíme k samotnému hlasování. Magistru Balašovou prosím jako první. A připraví se doktor Baxa. Po doktoru Baxovi budu volit já a po mně se připraví kolegyně Břeňová. Po paní Břeňové paní Hajdlová. Po paní Hajdlové se připraví inženýr Hampl. Po inženýru Hamplovi inženýrka Hrbková. Po inženýrce Hrbkové se připraví doktor Hron. Po doktoru Hronovi pan Chmelík. Po panu Chmelíkovi inženýr Karban. Po inženýru Karbanovi bakalářka Kocumová. Po bakalářce Kocumové inženýr Korzelt. Po inženýru Korzeltovi magistr Korytář. Po magistru Korytářovi pan Kvapil. Po panu Kvapilovi doktor Langer. Po doktoru Langerovi se připraví inženýrka Levko. Po inženýrce Levko se připraví inženýrka Loučková Kotasová. Po inženýrce Loučkové Kotasové magistr Marek. Po magistru Markovi doktor Nejedlo. Po doktoru Nejedlo inženýr Němeček. Po inženýru Němečkovi inženýrka Pavlová. Po inženýrce Pavlové se připraví magistr Petrovský. Po magistru Petrovském se připraví pan Pohanka. Po panu Pohankovi pan Prade. Po panu Pradem se připraví magistra Prachařová. Po magistře Prachařové pan Šturc. Po panu Šturcovi profesor Schedlbauer. Po profesoru Schedlbauerovi se připraví magistr Scholz. Po magistru Scholzovi inženýr Schreier. Po inženýru Schreierovi se připraví pan Vadovský. Po panu Vadovském pan Vávra. Po panu Vávrovi se připraví inženýrka Vinklátová. Po inženýrce Vinklátové se připraví inženýr Zámečník. Po inženýru Zámečníkovi bakalář Zavoral. Po panu bakaláři Zavoralovi inženýr magistr Zdráhala. Po inženýru magistru Zdráhalovi paní Zemanová. A po paní Zemanové se připraví magistr Židek. Děkuji vám za provedení volby. Vážené kolegyně, vážení kolegové, poprosím vás na místa. Při předchozí volbě bylo vydáno 37 hlasovacích lístků, odevzdáno bylo 37 hlasovacích lístků, všechny byly platné a magistr Jiří Scholz obdržel 32 hlasů pro, tedy byl zvolen náměstkem primátora. Takže děkuji volební komisi. Náměstkem primátora se tady stává magistr Jiří Scholz. Já ho prosím, aby usedl zde za předsednický stůl a budeme pokračovat volbou třetího náměstka primátora. A to je náměstek primátora pro ekonomiku. Prosím zastupitele, aby přednesli své návrhy. Přihlášený je magistr Jan Berky, prosím. Navrhujeme inženýra Zbyňka Karbana. Děkuji. Další návrh nevidím tedy, takže opakuji. Navržen je inženýr Zbyněk Karban na místo náměstka primátora pro ekonomiku. Ptám se pana inženýra Karbana, jestli se chce představit. Ano, tak prosím k pultíku. Dobrý den, pane primátore, vážení kolegové zastupitelé, vážení občané. Chtěl bych se představit, jmenuji se Zbyněk Karban, je mi 48 let, jsem ženatý, mám dvě děti, dvě dcery. 20 let nebo více než 20 let bydlím v Liberci, čili myslím, že Liberec znám. A znám ho nejen jako obyvatel, znám ho také jako úředník, protože v podstatě do dnešního dne jsem poslední 6 let pracoval na pozici vedoucí odboru ekonomiky, takže tak trošku tímto krokem přesedám z jedné židle na druhou. Samozřejmě jsem ekonom vzděláním, celý život se jako ekonom živím. Více než dvě třetiny svého profesního života jsem strávil v bankovnictví, konkrétně v korporátním bankovnictví. A jak už se zmínil, korporátní bankovnictví jsem před 6 lety vystřídal za pozici úředníka vedoucího ekonomického odboru. Za 2 roky mi bude 50, tak to byl možná takový důvod se zamyslet, jestli neudělat nějakou změnu. Přiznám se, že jsem nikdy neuvažoval, že bych se stal politikem. Nakonec jsem se rozhodl a věřím, že rozhodl dobře. Byl jsem na kandidátce ANO, hnutí ANO, děkuji všem kolegům za vřelé přijetí. Samozřejmě děkuji ostatním kolegům z koaličních stran.
pan, že jsme se nakonec dokázali dohodnout a sedíme tady v této sestavě. Co se týče mé představy vedení financí města, tak v podstatě rád bych udržel financování vyrovnané, to znamená, aby se v žádném případě město nedostalo do nějakých platebních problémů, což se před nějakými x lety málem stalo. Vzpomínám si, když jsem nastoupil, něco podobného zmiňoval i kolega náměstek Scholz. Dneska situace je o poznání lepší, daňové příjmy se plní poměrně dobře. Samozřejmě, jak dlouho ta situace bude pokračovat, bude otázka, čili budeme muset pracovat i s nějakou odpovídající rezervou, aby jsme se připravili i na horší časy. Z těch nejbližších mých kroků je samozřejmě schválení rozpočtu. Zřejmě budeme jeden nebo dva měsíce příštího roku v rozpočtem provizoru a neměl by to být žádný problém a rozpočet města by měl být schválen nejpozději na konci února. Samozřejmě ruku v ruce s tímto krátkodobým finančním plánem budeme plánovat i dlouhodobě, to znamená, pokusíme se dokončit nebo dokončíme rozpočtový výhled, budeme podrobně plánovat financování strategických investic, tak jako opravdu probíhají od toho začátku přes projekt, přes samotnou realizaci až po udržitelnost a aby jsme to měli naplánovat opravdu v jednotlivých letech a věděli, jaký nápor teda na rozpočet města to bude. Čili to jsou asi takové ty základní v kostce mé vize. Samozřejmě budu rád, když za mě bude hovořit hlavně odvedená práce. Čili děkuji, pokud mi dáte svůj hlas, tak jak by řekl klasik, důvěru mě vloženou se budu snažit nesklamat. Děkuji. Takže děkuji. Jediným návrhem tedy na náměstka primátora pro ekonomiku je inženýr Zbyněk Karbán. Žádám volební komisi, aby se opět ujala své funkce. Tak vážené kolegyně, vážení kolegové, princip je již zřejmý. Můžete mimochodem toho využívat k tomu, abyste se seznámili se svými kolegy, abyste zjistili, koho jsem vždycky zvu. Poprosím jako první magistru Balašovou a připraví se doktor Baxa. Po doktoru Baxovi odvolím já a po mně paní Břeňová. Po paní Břeňové paní Hajdlová. Po paní Hajdlové se připraví inženýr Hampl. Inženýr Hampl a po něm se připraví inženýrka Hrbková. Po inženýrce Hrbkové, doktor Hron. Po doktoru Hronovi se připraví pan Chmelík. Po panu Chmelíkovi inženýr Karban. Po inženýru Karbanovi bakalářka Kocumová. Po bakalářce Kocumové se připraví inženýr Korzel. Po inženýru Korzeltovi se připraví magistr Korytář. Po magistru Korytářovi se připraví pan Kvapil. Pan Kvapil. Po panu Kvapilovi se připraví doktor Langer. Po doktoru Langerovi inženýrka Levko. Po inženýrce Levko se připraví inženýrka Loučková Kotasová. Po inženýrce Loučkové Kotasové magistr Marek. Po magistru Markovi doktor Nejedlo. Po doktoru Nejedlovi inženýr Němeček. Po inženýru Němečko inženýrka Pavlová. Po inženýrce Pavlové magistr Petrovský. Po magistru Petrovském pan Pohanka. Po panu Pohankovi se připraví pan Prade. Po panu Pradem se připraví magistra Prachařová. Po magistře Prachařové pan Šturc. Po panu Šturcovi se připraví profesor Schedlbauer. Po profesoru Schedlbauerovi magistr Scholz. Po magistru Scholzovi inženýr Schreier. Po inženýru Schreierovi pan Vadovský. Po panu Vadovském se připraví pan Vávra. Po panu Vávrovi se připraví inženýrka Vinklátová. Po inženýrce Vinklátové se připraví inženýr Zámečník. Po inženýru Zámečníkovi bakalář Zavoral. Po bakaláři Zavoralovi se připraví inženýr magistr Zdráhala. Po inženýru magistru Zdráhalovi paní Zemanová. A po paní Zemanové se připraví magistr Židek. Děkuji vám za provedení volby. Vážené kolegyně, vážení kolegové, poprosím vás na svá místa. Pro volbu bylo vydáno 37 hlasovacích lístků, odevzdáno bylo 37 hlasovacích lístků, platné byly všechny a kandidát inženýr Zbyněk Karban obdržel 34 hlasů pro, tedy byl zvolen náměstkem primátora. Takže děkuji. Opakuji tedy, že náměstkem primátora pro ekonomiku byl zvolen inženýr Zbyněk Karban. Já ho tímto žádám, aby usedl za předsednický stůl. Pokračujeme ještě volbou čtvrtého náměstka primátora, což bude náměstek primátora pro kulturu, školství, sociální věci a cestovní ruch. Prosím, vážené zastupitelé a zastupitelky, aby přednesli své návrhy. Pan magistr Jan Berky, prosím. Navrhujeme doktora Ivana Langera. Děkuji. Jsou zde další návrhy? Nejsou. Zopakuji, jediným návrhem na místo náměstka pro kulturu, školství, sociální věci a cestovní ruch je doktor magistr Ivan Langer. Prosím, aby se představil. Vážené kolegyně, vážení kolegové, ještě jednou dobré odpoledne. Kandidaturu přijímám. Bez 7 dní jsou to dneska vlastně přesně 4 roky, kdy jsem na tomto místě stál poprvé a žádal podporu ve volbě do funkce náměstka primátora. Za ty 4 roky se myslím v tom mém rezortu podařila řada věcí a teď to nevztahuji sám na sebe, ale na oba týmy, které jsem v tom rezortu
měl, to znamená jak školství, sociální věci, tak kulturu a ze začátku i cestovní ruch. To, že tady dneska s důvěrou všech tří koaličních klubů, tedy Starostů pro Liberecký kraj, ANO 2011 a ODS, žádám o podporu znovu, je, řekněme, snahou o to, abych pokračovala v těch rozjetých věcech a projektech, které se nám podařilo v rezortu otevřít a samozřejmě přibrat i některé věci nové, tak jak jsme se dohodli v rámci koaličního programového prohlášení. Já jsem si v těch předchozích 4 letech zvykl poměrně pečlivě projednávat všechny materiály, které z mého rezortu putovaly sem do zastupitelstva, tedy především ty zásadní, ať už to bylo v jednotlivých komisích, tak samozřejmě ve výboru pro vzdělávání, který v těch předchozích letech byl pro mě jediným. A kolegové, kteří z něm zasedali, vědí, že jsem tam často přinášel i věci, které nesouvisely pouze se zastupitelstvem, ale třeba končily i v radě, anebo byly jenom součástí gesce náměstka. Rád bych tomuto přístupu zůstal věrný i v těch letech následujících 4, budu-li zvolen, přičemž samozřejmě tou platformou se stanou zejména výbory, které z vůle koalice pravděpodobně budou zřízeny a navoleny. Z těch 3 oblastí, zejména 2, školství a sociální věci, jsou velmi odborně složité a z národní úrovně silně regulované, a tak, jak přicházejí ty jednotlivé nominace zájemců do jednotlivých výborů, tak musím říct, že s uspokojením shledávám, že se tam opravdu, zejména do těch 2 výborů, které jsem zmínil, hlásí experti, a je tedy šance, aby ty 2 politiky, tedy ta vzdělávací a ta sociální, byly opravdu v dalších 4 letech, nebo byly, řekněme, tvořeny na široce expertní bázi. Jsem za to rád. Byť to samozřejmě bude znamenat i velmi často silnou diskuzi různých argumentů, ale myslím, že na to musí být každý připraven. Možná jste si všimli, že jakkoliv usiluji o stejnou gesci co do šíře a jejího obsahu, tak se proměnil její název s tím, že v tuto chvíli zní kultura, školství, sociální věci a cestovní ruch. Není to nějak nehodilé a není to ani formální. Když jsme v roce 2015 na Komisi pro kulturu a cestovní ruch diskutovali o úloze kultury ve společnosti, tak pan Ladislav Dušek, což je tuším dvojnásobný zastupitel města, dlouholetý člen komise a samozřejmě herec tady od naproti od Šaldů, všichni ho znáte, tak tam zmínil velmi správně, že kultura není jenom nějaké umělecké stvárnění čehosi nebo uměleckým produktem čehosi, ale že ten její dopad je daleko širší. Já se s tím ztotožňuji. Kultura má to krásné privilegium formovat pozitivně, tedy formovat člověka, jeho myšlení. A proto jsem se rozhodl a požádal své kolegy a měl jsem tu příležitost si ten název gesce, jak si připravit, zda bychom tu kulturu nemohli dát na první místo právě z těchto důvodů a hned za ní školství, protože to je hned ta druhá důležitá oblast, která od zrození člověka se podílí na jeho formování. To je tedy ten důvod, proč ta gesce je tak trošku, respektive její název, tak trošku zpřeházený. Myslím si, že ty nejdůležitější programové body máte obsaženy v programovém prohlášení, tak jak se na něm shodla koalice. Pokud tedy k tomuto, k těm programovým věcem máte nějaké dotazy, tak jsem samozřejmě připraven je zodpovědět. Děkuji panu doktoru Langrovi za představení. Nikdo není přihlášen, žádám v tuto chvíli volební komise, aby se opět ujala své funkce. I pro tuto volbu zůstává princip stejný, takže si dovolím vysvětlování přeskočit a poprosím magistru Balašovou, pana doktora Baxu. Po doktoru Baxovi půjdu odvolit já a pak paní Břeňová. Paní Břeňové paní Hajdlová, po paní Hajdlové se připraví inženýr Hampl, po inženýru Hamplovi inženýrka Hrbková, po inženýrce Hrbkové doktor Hron, po doktoru Hronovi pan Chmelík, po panu Chmelíkovi inženýr Karban, po inženýru Karbanovi bakalářka Kocumová, po bakalářce Kocumové inženýr Korzelt, po inženýru Korzeltovi magistr Korytář, po magistru Korytářovi pan Kvapil, po panu Kvapilovi doktor Langr, po doktoru Langrovi inženýrka Levko, po inženýrce Levko inženýrka Loučková Kotasová, po inženýrce Loučkové Kotasové se připraví magistr Marek, po magistru Markovi se připraví doktor Nejedlo, po doktoru Nejedlovi inženýr Němeček, po inženýru Němečkovi inženýrka Pavlová, po inženýrce Pavlové magistr Petrovský, magistr Petrovský, po magistru Petrovském pan Pohanka, po panu Pohankovi se připraví pan Prade, po panu Pradem se připraví magistra Prachařová, po magistře Prachařové pan Šturc, po panu Šturcovi profesor Schedlbauer, po profesoru Schedlbauerovi magistr Scholz, po magistru Scholzovi inženýr Schreier, po inženýru Schreierovi pan Vadovský, po panu Vadovském pan Vávra, po panu Vávrovi inženýrka Vinklátová, po inženýrce Vinklátové inženýr Zámečník, po inženýru Zámečníkovi bakalář Zavoral, po bakaláři Zavoralovi inženýr magistr Zdráhala, po inženýru magistrovi Zdráhalovi paní Zemanová a po paní Zemanové magistr Židek. Děkuji vám, že čím dál tím víc zrychlujeme proces.
Vážené kolegyně, vážení kolegové, poprosím vás na místa. Všimněte si, že se nejen zvyšuje rychlost, jakou vy hlasujete, za což vás chválím, ale dokonce i rychlost naší komise ve sčítání, takže vám mohu před přestávkou sdělit výsledky. V předchozí volbě bylo vydáno 37 hlasovacích lístků, odevzdáno jich bylo 37 a platných jich bylo 37, přičemž doktor Langer obdržel 28 hlasů pro, tedy byl zvolen náměstkem primátora. Takže děkuji za zvolení. Zvu pana doktora Langera sem k předsednickému stolku a v tuto chvíli vyhlašuji 40-minutovou přestávku. Ještě informace pro nové zastupitele, kteří to neznají, ve vestibulu se podává večeře pro členy zastupitelstva. Takže prosím všechny zastupitelky a zastupitele, aby se vrátili do sálu. Budeme pokračovat v jednání. Takže vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, pokračujeme po přestávce v jednání bodem číslo 9. Jedná se o určení statutárního náměstka primátora, který zastupuje primátora v době jeho nepřítomnosti. Přečtu nyní návrh usnesení. Zastupitelstvo města po projednání určuje v souladu s paragrafem 104 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů, že v době nepřítomnosti primátora nebo v době, kdy primátor nevykonává funkci dle paragrafu 72 odstavec 6 a paragrafu 81a odstavec 1 zákona 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů zastupuje primátora náměstek primátora pro strategický rozvoj, dotace a majetkovou správu inženýr Jiří Němeček, kandidát věd. Prosím, jestli jsou nějaké jiné návrhy nebo diskuze, protože nevidím tomu tak. Navrhuji hlasovat pomocí hlasovacího zařízení. Návod máte všichni ve svých deskách na stole. Prosím, budeme hlasovat pro 33, proti žádný hlas, zdrželo se 3 hlasy. Děkuji. Statutárním náměstkem primátora, který zastupuje primátora v době jeho nepřítomnosti, byl tedy zvolen náměstek primátora pro strategický rozvoj, dotace a majetkovou správu inženýr Jiří Němeček, kandidát věd. Děkuji. Tímto je bod číslo 9 ukončen. Přistoupíme k bodu 10, což je volba dalších členů rady města Liberec, která proběhne přesně podle volebního řádu. Prosím, tuto chvíli otevřít diskuzi a návrhy. Pan doktor Berky, prosím. Navrhujeme Lukáše Pohanku, doktora Michala Hrona, magistru Šárku Prachařovou, Marka Vávru, magistra Petra Žitka a Petru Břeňovou. Děkuji za návrhy. Má někdo další návrhy? Není tomu tak. Nyní zopakuji jména všech kandidátů. Lukáš Pohanka, doktor Michal Hron, inženýrka Šárka Prachařová, magistra Šárka Prachařová, Marek Vávra, magistr Petr Židek, MPA, Petra Břeňová. Tak doufám, že jsem to správně zopakoval. Žádné návrhy nejsou. Je to i na tabuli, to vidím. Volby provedeme tajnou volbou. Žádám předsedu volební komise, aby nás seznámil s postupem. V tuto chvíli jste si již zvykli na ten způsob, tak ho trošku změníme, abyste to neměli tak jednoduché. Tentokrát na tom lístku najdete 6 jmen. Opět budete hlasovat pro daného kandidáta tím, že zakroužkujete číslo před jeho jménem, ale kroužků smíte použít maximálně 6. Nemusíte samozřejmě využít všech 6 kroužků, ale maximálně 6. Pokud byste tam udělali víc kroužků, ale tam nemáte prostor, tak by byl hlas neplatný. Pokud to upravíte jinak, bude opět volební komise rozhodovat ad hoc, jestli je volební lístek platný nebo ne. Pokud byste ho podepsali, tak volební řád říká, že je neplatný. Princip bude zase stejný, opět vás budu volat. Tentokrát budete mít trošku víc prostoru časového, nemusíte úplně chvátat. Tak poprosím členy volební komise, tak poprosím magistru Balašovou a připraví se doktor Baxa. Po doktoru Baxovi odvolím já a po mně paní Břeňová. Připraví se paní Hajdlová, po paní Hajdlové se připraví inženýr Hampl, po inženýru Hamplovi inženýrka Hrbková, po inženýrce Hrbkové doktor Hron, po doktoru Hronovi pan Chmelík, po panu Chmelíkovi inženýr Karban, po inženýru Karbanovi se připraví bakalářka Kocumová, po bakalářce Kocumové inženýr Korzel, po inženýru Korzeltovi se připraví magistr Korytář, po magistru Korytářovi pan Kvapil, po panu Kvapilovi doktor Langer, po doktoru Langerovi se připraví inženýrka Levko, po inženýrce Levko se připraví inženýrka Loučková Kotasová, po inženýrce Loučkové Kotasové je již připraven magistr Marek, po magistru Markovi doktor Nejedlo, po doktoru Nejedlovi inženýr Němeček, po inženýru Němečkovi inženýrka Pavlová, po inženýrce Pavle magistr Petrovský, po magistru Petrovském pan Pohanka, po panu Pohankovi pan Prade, po panu Pradem magistra Prachařová, po magistře Prachařové profesor Schedlbauer, po profesoru Schedlbauerovi magistr Scholz, po magistru Scholzovi se připraví inženýr Schreier, po inženýru Schreierovi odvolí pan Vadovský, po panu Vadovském se připraví pan Vávra, po panu Vávrovi inženýrka Vinklátová, po
inženýrce Vinklátové inženýr Zámečník, po inženýru Zámečníkovi se připraví bakalář Zavoral, po bakaláři Zavoralovi se připraví inženýr magistr Zdráhala, po inženýru magistru Zdráhalovi paní Zemanová a po paní Zemanové magistr Židek. Děkuji vám za provedení poslední volby. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi, abych jednak vám oznámil výsledky poslední volby a pak shrnul celou zprávu o výsledku voleb uvolněných členů zastupitelstva. Takže nejprve poslední volba, kterou jsme prováděli, byla členů rady města. Vydáno bylo 36 hlasovacích lístků, odevzdáno bylo 36, jeden zůstal nevydán, a to protože kolega Šturc již odešel. A kolegyně Břeňová obdržela 28 hlasů pro, doktor Hron obdržel 28 hlasů pro, pan Pohanka 30 hlasů pro, magistra Prachařová 33 hlasů pro, pan Vávra 32 hlasů pro, magistr Židek 28 hlasů pro. Všichni kandidáti tímto byli zvoleni za členy rady. Dovolím si předtím, než přednesu souhrnou zprávu výsledku voleb, poděkovat svým kolegům z komise. Myslím, že jsme vám prokázali, že jsme schopni spolupracovat, a to velmi rychle, a to i u těch částí voleb, kde to bylo trošku složitější. Takže ještě jednou moc děkuju svým kolegům. A nyní souhrná zpráva o výsledku voleb uvolněných členů zastupitelstva města a neuvolněných členů rady města. Ustavující zasedání zastupitelstva města Liberec konané 20. listopadu 2018 zvolilo v souladu s paragrafem 84 odstavce 2 písmene M a paragrafem 103 odstavce 2 zákona číslo 128 2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů do funkce primátora statutárního města Liberec, inženýra Jaroslava Zámečníka, kandidáta věd. V souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmene M a paragrafu 91 odstavce 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů ustavující zasedání zastupitelstva města Liberec zvolilo do funkce náměstka primátora pro strategický rozvoj, dotace a majetkovou správu inženýra Jiřího Němečka, kandidáta věd, náměstka primátora pro technickou správu města a informační technologie magistra Jiřího Šolce, náměstka primátora pro ekonomiku inženýra Zbyňka Karbana, náměstka primátora pro kulturu, školství, sociální věci a cestovní ruch doktora magistra Ivana Langra. Ustavující zasedání zastupitelstva města Liberec v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmene M a paragrafu 99 odstavce 3 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů do funkce člena rady města Liberce zvolilo Petru Břeňovou, doktora Michala Hrona, Lukáše Pohanku, magistru Šárku Prachařovou, Marka Vávru, magistra Petra Žitka, a to je všechno. Děkuji předsedovi doktoru Berkimu za přednesení výsledků voleb. Jménem členů zastupitelstva města blahopřeji všem zvoleným členům rady města. Další bod v pořadí číslo 11 po dohodě s předsedy zastupitelských klubů navrhuji stahnout a budeme se jim zabývat na dalším zasedání zastupitelstva města. Takže tímto stahuji bod číslo 11, který se týkal, tedy pro ty, co sledují online, zřízení výboru zastupitelstva. Budeme to probírat ještě. Další bod v jednání je bod číslo 12, návrh na stanovení výše měsíčních odměn. Přečtu v tuto chvíli a doplním návrh usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje směrnici zastupitelstva města Liberec číslo 3ZM/2018 k odměňování neuvolněných členů zastupitelstva města Liberec a k odměňování za výkon funkce předsedy a člena výboru zastupitelstva města Liberec, předsedy a člena komise rady města Liberec účinností od 20. listopadu 2018 do 31. prosince 2018. Ukládá zajistit vyplácení těchto měsíčních odměn a peněžitého plnění ve schválené výši v pravidelných měsíčních výplatních termínech stanovených pro magistrát města Liberec. Má v tuto chvíli někdo jiný návrh nebo návrh na změnu? Materiál je přístupný v podkladech pro jednání na webu města a je i promítán na plátno. Jestliže není tomu tak, ptám se u pultíčku, jestli máme někoho přihlášeného k diskuzi z řad občanů. Nemáme tak, takže nechám v tuto chvíli o návrhu hlasovat. Prosím, vezměte do ruky hlasovací zařízení. Hlasovalo celkem 35, pro 35, proti žádný, zdrželo se žádný, nehlasoval jeden. Děkuji, tento bod byl přijat. Bod číslo 13, informace, dotazy a podněty zastupitelů. Tento bod je vyhrazen pro všeobecnou diskuzi zastupitelů. V tuto chvíli se ptám, zdali má někdo ze zastupitelů příspěvek nebo žádost o slovo. Pan doktor Baxa, prosím. Týká se to formality. Narazil jsem tady na ty informace o zpracování osobních údajů, včetně poučení, a mě tady zarazilo, že na radnici vykonává funkci pověřence pro ochranu osobních údajů pan inženýr Jindřich Fadrhons. Já si úplně nejsem jistý, jestli náhodou pan Fadrhons je ta správná osoba, která by to měla dělat vzhledem k jeho minulosti. A mně přijde, že se mi asi nechce dávat souhlas o zpracování osobních údajů, když tady pověřencem má být zrovna pan Fadrhons, protože pan Fadrhons pro mě není zárukou toho,
že se tady s těmi osobními údaji bude zacházet tak, jak se má. Omlouvám se, že jsem osobní, ale myslím, že některé věci z minulosti některých lidí by měly být diskvalifikující pro vykonávání nějakých funkcí, na kterých prostě zkrátka očekáváme jistou míru důvěryhodnosti těch daných osob. Děkuju. Další v pořadí pan magistr Korytář. Děkuju. Rozkusím říct trochu stručněji. Já jsem si to ani nevšiml, ale požádal bych nové vedení města, zda by se na touto situaci mohli zamyslet a sdělit na příštím nebo nejpozději přes příštím zastupitelstvu, zda v tomto ohledu udělají nějaké změny, protože ani já si nemyslím, a myslím, že to je stanovisko našeho klubu, aby někdo, kdo je odsouzený, vykonával tuto funkci. Je teď nové období, bude se to tady nastavovat na 4 roky znova, tak bych vás chtěl poprosit, abyste se minimálně alespoň na tou situací zamysleli. Nám se ji v minulosti podařit pozměnit nepodařilo, tak třeba se to podaří a myslím si, že to není normální úplně. Další v pořadí, hlásí se někdo k diskuzi? Není tomu tak, já bych v tuto chvíli tedy ukončil tento bod. Bod je bez hlasování, to znamená, jestliže nejsou další náměty, dotazy nebo podněty zastupitelů. Děkuji tedy, dostáváme se k závěru, k finále. Děkuji v tuto chvíli všem zastupitelům, kteří dneska přišli. Doufám, že se v příštím jednání sejdeme v úplném počtu. Rád bych poděkoval i občanům, kteří se dneska dostavili, i těm, kteří sledovali toto slavnostní ustavující zasedání. Děkuji ještě jednou za vedení města, že jste nám dali důvěru a že budeme moci připravit další řádné zastupitelstvo, které se bude konat, předpokládáme, za týden ve čtvrtek 29. listopadu od 15 hodin. O termínu ještě budete řádně informováni mailem i přes úřední desku i web města. Důležitá informace ještě pro vás. Na 29.11. máme připraveno pro všechny zastupitele fotografování. Tiskové oddělení pořídí všem portrétní fotografii, která je v průběhu celého volebního období poté používána na webu města Liberté. Fotografování proběhne od 13 do 15 hodin před konáním zastupitelstva. Prosím, abyste se dostavili, pokud možno s kravatou, obleku, pánové a dámy, podle svého uvážení. Tuto informaci dostanete ještě mailem. Takže tímto se dostáváme k úplnému závěru. Ještě jednou vám děkuji. Končím tímto zasedání. Prosím všechny, neboť jste tady někteří noví, abyste kartu vysunuli, dali ji zpátky do toho plastového obalu a odevzdávali ji zde u vchodu u stolečku. Takže ještě jednou děkuji a přeji vám hezký zbytek večera. Ještě pro zastupitele máme milé pozvání. Ti, kteří uváží, že na to mají čas a chuť, tak je v tuto chvíli zveme dolů do radničního sklípku, kde bychom rádi ještě jednou se seznámili s těmi, kteří navzájem se neznají a na chvilku si třeba pohovořili i o způsobu budoucí koaliční a koaliční opoziční spolupráce. Takže kdo má čas a chuť, prosím do sklípku radničního a tam se můžeme ještě na chvíli setkat. Děkuju. Ano, jo. Ještě žádám ty, kteří mají vyplněné formuláře, kromě tedy pana Baxy, ten myslím, že ho nechtěl vyplnit, tak aby ho odevzdali tady u vchodu. Poklady na tý mimořádnou radu. Musím děkuju. S vámi domluvit, protože nemohla vaším jménem vyvolat. Musím udělat tak, že ráno hned vaším jménem volám mimořádnou radu. Podešlu materiály na web, aby se dostali na radu. Ano. A...